Milena Městecká Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945 Po stopách pochodů smrti lidických žen, vězňů a válečných zajatců. Část první Místo úvodu Mrtví na pochodu ještě jsou mezi námi lidé, co je pamatují. Pamatují na tisíce vyčerpaných mužů a žen, kteří uprostřed mrazů na přelomu let 1944 a 1945 procházeli či projížděli naší zemí. Hnáni, často s pomocí psů, SS-many, příslušníky německé domobrany a třeba i s fanatizovanými dětmi z Hitlerovy mládeže, stále na západ. Hladoví a vyčerpaní mlácení. Kdo nemohl dál, ten byl ubyt. Zůstaly po nich tisíce hrobů, z nichž většinu dnes už ani nejde identifikovat. Zoufalí lidé, kteří se ocitli uprostřed pekla, bojovali o holé přežití. Přestože už byli vlastně mrtví, mrtví na pochodu. Odhaduje se, že dnešní Českou republikou prošly stovky těchto transportů. Byli to vězni koncentračních táborů, váleční zajatci, muži, ženy a děti. Mrtvých byly na tisíce. Jedna osobní vzpomínka. Pátrám ve staré archivní složce. Najednou na mě vypadne nevelká obálka, je plná zažloutlých fotografií. Na jednom ze snímků vidím mohutný prout lidí táhnoucí se úzkou silnicí. Je to pochod smrti. Další obrázky. Mrtví lidé, kteří tento pochod nepřežili. Obrázky nejsou příliš kvalitní. Je vidět, že byly pořízeny ve velkém spěchu. Tajně. Ten, co je tenkrát v lednu 45. pořizoval, musel dobře vědět, co riskuje. V případě prozrazení by ho s největší pravděpodobností čekala smrt. Dalším pátráním znistím jméno odvážného fotografa. Josef Kuta, mistr kolář z jehnědí, obce ležící nedaleko chocně. Pohled na pochody smrti, které jeho vsi procházely, Josefa Kutu šokoval. Ale nejen to. Rozhodl se, navzdory smrtelnému ohrožení, tuhle hrůzu uchovat, aby se nezapomněl. A pak z půdy svého domku utajeně pořídil několik záběrů. A kromě toho uchoval o tehdejších událostech písemné svědectví. Mimo jiné napsal. Pak byl ohlášen ruský transport. Tři tisíce mužů. Přicházejí v poklusu. Jaká hrůza. Vyzáblé postavy, v cárech, hladoví, polobosí, někteří v dřevácích, pantoflích. Po stranách šli forštumáci a esesmani. Asi 20 kroků od sebe, pistole a obušky. Mlátili zajatce hlava nehlava, příšerný obraz. Dobytek najatka se tak nesmí vodit. Pro sebraný ohryzek jablka na silnici by málem jednoho ubili. Jan Kuta nebyl zdaleka jediným statečným. Odvážných Čechů, pořizujících tajně fotografie z pochodů smrti, bylo více. Obecní a rodinné kroniky rovněž uchovávají řadu svědectví o tom, jak na našem území, zejména tam, kde žil české obyvatelstvo, lidé navzdory zákazům přinášeli vězňům jídlo, pití. Někteří za to zaplatili svými životy. Kde byl vlastně počátek celé té strašlivé apokalypsy? Zkusme si představit následující situaci. Je konec roku 1944. Sověti rozbili německou frontu od Bárencova moře až po Černé moře a začátkem ledna 1945 zahájili mohutnou ofenzívu směrem k Německu, vstříc západním spojencům. Ti už pronikají do Německa. Třetí říše má své dny sečteny. Co s přeplněnými koncentračními, vyhlazovacími, zajateckými či jinými tábory? Řížský vůdce SS Heinrich Himmler vydává rozkaz: Jakékoliv předání táborů nepřichází v úvahu. Tábor je nutné evakuovat. Zůstat tu nesmí jediný živý vězeň. Od konce roku 1944 do května 1945 se smrtící cestou vydávají, jak konstatují Irena Malá a Ludmila Kubátová v knize Pochody smrti, stovky těchto evakuačních, tento termín používali hlavně nacisté, evakuačních pochodů. Vyráželi s Osvětimi, Flossenburgu, Sachsenhausenu, Mauthausenu, Ravensbrücku, Buchenwaldu a Odinut. Nacisté v nastalém zmatku dělali všechno proto, aby oni sami a hlavně světkové jejich krutostí nepadli do rukou postupujících spojeneckých armád. Šlo také o to zlikvidovat v této poslední fázi co nejvíce vězňů, zejména židů. Vrchol novodobého Dantova pekla nastává 18. května 1945, to, když přichází pokyn k likvidaci osvětimi. Hladoví a vysílení vězni putují pěšky do Glivice a Vodzislavy. Odtud jedna část vězňů jde dále pěšky a druhá odjíždí v železničních transportech vedených z velké části přes Moravu a Čechy. Němečtí nacisté postupně vyklízejí 40 základních táborů a stovky poboček. Na cestě smrti jsou nyní stovky tisíc vězňů, vlastně pochodujících mrtvol. Za ty dlouhé roky, co pátám po příbězích, jež se rodili právě v tomto dramatickém čase, potkávám postupně celou řadu lidí, většinou amatérských badatelů, kteří některé pochody smrti pamatují. A nejenom to. Pátrají po dávných událostech, stále objevují nové, většinou historicky unikátní informace. Až do nedávna se o ně, alespoň u nás, média nezajímala. Až na nepatrné výjimky. Což ale těmto badatelům nevadilo. Nepátrali a nepátrají pro slávu. To, co dělali a dělají, cítí jako své životní poslání. Potkal jsem těchto úctyhodných nadšenců desítky. Jejich znalosti, které zpravidla nedávají na odiv, jsou často mnohem rozsáhlejší a hlavně hlubší než znalosti mnohých renomovaných historiků. Snad se na mě nebudou zlobit, když pro nedostatek místa zmíním pouze některé z nich. Jiřího Neseta, který již řadu let mapuje pochody smrti, jež putovali severní Moravou. Podařilo se mu nazbírat stovky jedinečných svědectví včetně svědectví i těch takzvaně z druhé strany. Mám teď na mysli například někdejší příslušníky Hitlerovy mládeže, kteří se s fanatizování Goebbelsovskou propagandou podíleli na štvanicích vězňů, zoufalých lidí, pokoušejících se z pochodů smrti uprchnout. Co je čekalo v případě dopadení, zvláště na území obývané německým obyvatelstvem, i když existují také ojedinělé výjimky pomoci právě ze strany Němců, bylo od počátku jasné: Smrt. Mezi pozoruhodné badatele patří také František soukup Stachova a s ním jeho přátelé soustředění v klubu hledačů HP. Zkrátka HP znamená hledači pokladů, hledači podzemí, hledači poznání. Byli to oni, kdo například nedaleko Tachova za obcí Studánka lokalizovali pomocí dobových leteckých map místo, kde byli vězni, kteří pochod smrti nepřežili zabiti a následně spáleni v ohni. Podobných pátracích úspěchů je ale za nimi mnohem více. Nemohu opomenout Josefa Doškáře z Nového Boru. Když zjistil, že ve Skalici našel svůj hrob neznámý francouzský vězeň, Vyvinul neuvěřitelné úsilí, včetně toho, že se vydal až do Francie, aby vypátal vězňovu identitu a rekonstruoval celý jeho příběh. Příběh původně neznámého vězně číslo 117 274, který díky Josefu Doškářovi dostal zpět své jméno. Eugène Vie. Mezi další badatele, kteří ve mně vyvolávají obdiv, patří rovněž autorka této knihy Milena Městecká. Ke svému několikaletému badatelsko-pátracímu úsilí přidala, obrazně řečeno, ještě také jedinečnou nadstavbu v podobě putování konkrétními trasami pochodů smrti. Počátek všeho byl v roce 2011 to když Milena Městecká prošla cestu, kterou se z koncentračního tábora Ravensbrück vraceli v pochodu smrti některé lidické ženy. Milena Městecká tehdy absolvovala během několika dní neuvěřitelných 470 kilometrů. Když jsem se jí zeptal na motivaci, odpověděla mi do rozhlasového mikrofonu. Měla jsem pocit, že musím nějak vyjádřit svou nekonečnou úctu k ženám, které toho tolik protrpěly, přesto se nezlomily, neklesly, přežily. Chtěl jsem zdát úctu mrtvým, ale i živým, které po válce dokázali vytvořit nové domovy. Dokázali dát novou šanci životu. A tuto úctu jsem chtěla vyjádřit tím, že se vydám v jejich stopách, půjdu autentickou trasou abych si kromě jiného ještě lépe uvědomila, co tyto ženy musely absolvovat, prožít. A pak Milena Městecká ještě dodala. Bylo 6. května, v noci mrzlo, já vylezala ze spacáku s takřka omrzlýma nohama. A vůbec jsem si nedovedla představit, jak to zvládali ženy oslabené tříletým pobytem v Ravensbrücku v nedostatečném oblečení ve špatných botách. Bez dostatečného jídla, bez přístřeší a navíc v pro ně nepřátelském německém území, v místech, kudy procházela fronta. Milena Městecká netušila, že její původně pouze osobní akce se rozroste do nevýdaných rozměrů. Netušila, že se k ní v průběhu dalších let připojí mnoho dalších lidí, včetně některých potomků lidických žen. Netušila, že celá tahle pozoruhodná akce získala právě díky těm, kteří se k ní přihlásili, novou dimenzi. Získala společnou duši. Od té doby Milena Městecká absolvovala další a další trasy pochodů smrti. Prošla už tisíce kilometrů. Nejenom u nás, ale třeba také v Německu. Jako pomyslené střípky objevuje dávné, často už zapomenuté příběhy. Z těchto střípků nyní vytvořila mnohobarevnou mozaiku v podobě této knihy. Je to kniha v pravdě unikátní. Rozsahem, informační hodnotou a hlavně, alespoň podle mého názoru, lidským přesahem. Na cestách trasami pochodů smrti totiž autorka nejen pozoruje a zbírá vzpomínky, přináší sem další tolik důležitou dimenzi. Cit, vnímavost. Svou knihou Milena Městecká dává novou šanci tisícům bezejmených lidí padlých na cestách smrti. Dává jim šanci, aby, obrazně řečeno, opět ožili. Aby se z prachu zapomnění opět vrátili k nám. PS Názory na počty obětí pochodů smrti se různí. V každém případě však šlo o tisíce mrtvých. Daniel Jonah Goldhagen v knize Hitlerovi ochotní katani odhaduje po studiu prací autorů, kteří se dlouhodobě zabývají fenoménem pochodů smrti, jako například Martin Brosat, Helmut Krausnick a jiní, že o život muselo přijít něco mezi třetinou až polovinou ze 750 tisíc tehdejších vězňů z oficiálních záznamů koncentračních táborů, Tedy něco mezi 250 tisíci až 375 tisíci muži, ženami a dětmi. Únor 2019. Stanislav Moto. O čem je život? Zdá se to být podivný začátek vyprávění o pochodech smrti. Nikoliv pro mne. Před zraky mi defiluje tolik příběhů o vůli zachovat svůj život z posledních sil na hranici smrti. Pomoci život zachránit svým blízkým kamarádům, když na to jsou ještě síly. Pochopit, co je tak ceného na životě, pro koho žijí, pro koho se chci v znáručí smrti navrátit. A pak také nepodlehnout těm tyranům kolem, strážím SS a jejich ochotným pomahačům z řad německých obyvatel, pro které život těch ostatních, pro ně podřadných bytostí, ztratil jakoukoliv cenu. Učinili z nich vězně, zajatce, otroky. Přesvědčit je svou odvahou, která může být mnohdy jen tichým vzdorem vytrvalostí. Nepadnout a vydržet. Dát těm tyranům najevo, že život vždycky zvítězí, že to oni žijí jen svůj zlý sen, nikoli ti, které týrají. Proč chodím po chody smrti? Chodím po jejich stopách, tak bych to měl správně říci, doslova. Trasu prostuduji podle literatury vzpomínek všeho dostupného a projdu od začátku do konce. Od vyhnání z koncentračního tábora až po osvobození z pochodu smrti. S hlavou plnou příběhů a vyprávění pamětníků a přeživších. Procházím krajinou, oči zkoumají, kde se co mohlo odehrát, zda zůstaly nějaké stopy. Přátelům a všem, kdo mě po cestě doprovázejí, ty příběhy vyprávím. Oni doplňují, co se dozvěděli sami, co jim utkvělo v paměti. Každý jsme jiný, každým pohne něco jiného. Stop je všude hodně. V Německu spojují města a vesnice formanské cesty dlouhé lesní dálnice, třeba 11 nebo 14 kilometrů dlouhé. Některé jsou dlážděné ještě původními kameny. Na ně tolik vězňů vzpomínalo, jak na nich chůze v dřevácích byla obtížná nám je obtížná i dnes v pevných botách, teplém oblečení, v plné síle. Lec kdo si zanadává, že po asfalce by se šlo líp, pak si uvědomí, co říká. Vzpomene si, jak to asi bylo tehdy před více než 70 lety. U některých pochodů smrti jsme prošli jen část trasy jeden den pochodu. Bylo jich totiž víc než 180. Některé jsem prošla jen na mapě. I to je důležité. Uvědomíte si vzdálenosti, podmínky, v jakých vězni nebo zajatci putovali. Mnohdy prošly pěšky obrovské vzdálenosti v zimě ohladu za neustálého bytí. Jindy šlo o transporty smrti po železnici. Vlakem urazili velké vzdálenosti za každodenních obrovských strát na lidských životech. Na mačkání v uzavřených dobyčácích nebo na otevřených uhlácích, vyberte si. Po 80 až 100 osobách. Ve je celé dny i v noci, žádná hygiena, minimální nebo žádné jídlo ani pití. Smrt mi těch, co nepřežili. Tak to je pokus o odpověď na to velké proč. Na cestě prožíváme pochody smrti znovu za ty, kteří na nich trpěli, kteří na nich zemřeli. Za ty, kteří kolem mrtvých procházeli, otřeseni pohledem na ně. A tím, že jim už nemohou pomoci. Za ty z vesnic a měst po trasách pochodů, kteří se odvážili a pomohli, přestože jim za to hrozil trest smrti. Hledáme na cestě hroby obětí, které ztratili na sklonku války ve chvíli poslední. Své životy. Většina těch cest i hrobů je zapomenutých nebo úplně neznámých. A budete se divit. Procházím je i za ty, kteří byli na druhé straně, na straně zla, německé stráže. Ale jen proto, abych dovedla pochopit, proč se tou cestou do pekla vydali. Snažím se v tom zabránit jiným i dnes. I sobě, abychom sami neselhali jako tehdy oni. Pojďme společně přijít na to, jak na ně už nikdy nezapomenout. Pojďme začínat připomínat pochody smrti. Kolik jich bylo? Na co se vlastně ptám? Kolik bylo transportů smrti? Kolik bylo obětí? Počítáme ty, co zemřeli po cestě nebo i ty, kteří se nedočkali osvobození a zemřeli krátce poté. Jak se dopočítáme nezvěstných, pohřbených neznámo kde? Jsou ze všech pochodů a transportů hlášení, vzpomínky přeživších či svědků. Jak je kriticky porovnat a dobrat se konečných počtů? Nejprve mě šokovaly tvrdé podmínky, strádání, nadměrné počty kilometrů až 50 až 80 kilometrů za den, které zesláblí vězni museli urazit. Jistě jste to slyšeli nebo četli i vy. Kdo tempu nestačil, byl zastřelen, ubyt. Pak jsem začínala chápat detaily. Zabíjeli vězně jen pro snížení jejich počtu, házeli je ještě živé, zesláblé na hromady mrtvol. Počty zapsané na hromadných hrobech obětí, které jsme nacházeli, se stále zvyšovaly. Od 8, 30, 90 jsme docházeli na 270, 350, 410, více než 1000. To už je úděsné. Pro civilní obyvatelstvo to tehdy muselo vypadat jako apokalypsa. Přicházely další otázky: Kolik je hrobů a kde jsou? Jsou všechny označené, pečuje se o ně, jsou na nich jména obětí, pokud je známe. A to mě trápilo vůbec nejvíce. Je pro mě dnes jasné, že pro studování dostupné literatury a archivních dokumentů, že je spousta dalších neznámých míst. Míst, kde leží těla obětí, o kterých nevíme. Přestože byla provedena pečlivá a rozsáhlá šetření brzy po válce. Mapovaly se trasy pochodů, počty obětí a místa jejich pohřbení. Dokumentace pořízená Mezinárodní pátrací kanceláří byla poskytována v letech 1945 až 1947, kromě vlád spojenců i naší československé vládě. Neboť přes naše území směřovala velká část transportů a pochodů smrti. A také proto, že na většinu pochodů smrti byly vyhnáni i vězni z Československa. Československý pátrací tým vypracoval zprávu z důkladného šetření na základě rozsáhlé dotazníkové akce na železniční a policejní stanice i přeživší vězně. Tyto materiály byly pak využity k prokázání válečných zločinů a usvědčení válečných zločinců v Norimberku a v jiných soudních procesech, a k identifikaci a exhumaci obětí na mnoha místech. I v naší zemi. Ohromný seznam prokázaných hrůz. Nacistům se v pár posledních měsících a dnech podařilo z velké části dokonat to, co zamýšleli. Konečnou likvidaci vězňů a válečných zajaců. Už tehdy však bylo zřejmé, že mnohá hrobová místa se nenašla. Bylo jich tolik, často bez přesné identifikace místa, že to prostě nebylo možné. A jen některé se našly později, většinou náhodně. Vyšetřování a soudní procesy skončily. Jen někteří z vrahů z řad stráží a velitelů byli odsouzeni. A pak se na transporty smrti zapomnělo. Statistika transportů smrti. A nebo připravte se na nejhorší. Existuje několik způsobů, jak vidět transporty smrti v číslech. Ať počítáme, jak chceme. Výsledky jsou vždy otřesné, těžko uvěřitelné. Za poslední čtyři měsíce války, od ledna do začátku května 1945, se v Evropě odhaduje počet obětí transportu smrti vězňů koncentračních táborů na nejméně čtvrt milionů. Celkem je známo více než 180 tras pěších pochodů a železničních transportů smrti, Každý navíc rozdělen do mnoha kolon. Jejich délka je od 100 km po více než 1500 km. Na území České republiky je uváděno více než 10 000 doložených obětí. Počet obětí pochodu smrti válečných zajaců není zmapovaný, celkový počet není zatím zpracován. Vnímejme ta čísla na pozadí doby. Většina obyvatel Evropy prožívá už několikátý rok hrozné války. Jejich země byly napadeny a po krátkých bojích jsou už několik let okupovány. Nacisté z okupovaných území odsunuli postupně, ale nekompromisně všechny židy. Ještě před nimi antifašisty, pak představitele odboje, komunisty, intelektuály. Ty nepřevychovatelné a nebezpečné. Vše je poněmčeno. Restrikce, zákazy, rekvírování zásob a potravin. Mnozí lidé ztratili své blízké nebo jim byli odvedeni na nucené práce. Naproti tomu se v bojujících neokupovaných zemích vše soustředí na válku proti Němcům. V boji opět lidé ztrácí své blízké. Mnoho jich padlo nebo jsou zajetí. Všichni si přejí konec. A konečně v něj začínají věřit. Německo však nekompromisně ve válce pokračuje. Fanatismus vůdců, lojalita armády, všech ozbrojených složek i většiny obyvatel říše je neotřesitelná. I těch na okupovaných území. Až v posledních chvílích začínají prchat před frontou. Němci odchází z okupovaných území. Z míst, která ukradli jiným národům. Lidem, kteří často ztratili nejen domovy, ale i své životy. Valí se především z východu na západ. Bojí se rudé armády mnohem více než ostatních spojeneckých armád. Od podzimu 1944 předchází obrovská vlna německých obyvatel vracejících se z východu transporty smrti vězňů koncentračních táborů a zajadců. Netřeba říkat, že Němci mají na cestě vše zajištěno. Místní zpráva plně všude na okupovaných územích organizuje povinně přepravu, ubytování a stravu. Na úkor místních obyvatel. Jak jinak? Celou válku byly na všechno kvóty a odvody, všeho bylo málo. Teď je ještě hůř. Přesto si později Němci stěžují, jak to pro ně bylo tehdy těžké. Vyslechla jsem to například od německých obyvatel Ravensbrücku, kteří vzpomínali na procházející pochody smrti. Nemají snad soudnost? Jak trpěli ostatní po celou válku, jim ani po letech často nedochází, a nechápali to bohužel ani tehdy na konci války. Většinou nikomu nepomohli. Jak je začít připomínat? Kardinální otázka této knihy. Budete v šoku, stejně jako jsem byla já. Uceleně historii transportů smrti nikdo dosud nespracoval. Teď už si to troufám takto říct. Prostudovala jsem dostupnou literaturu, archivy. Zdaleka ne vše, ale mnoho. Především sami autoři, historici i z posledního desetiletí tento fakt potvrzují a poukazují na něj. Apelují na to, aby téma bylo důkladně zpracováno. Zaslechli jste možná o pochodech smrti z období druhé světové války v Ázii, o batánském pochodu. I to je téma teprve znovu objevené v posledních desetiletích. Po neuvěřitelných 60 i 70 letech od skončení války. Jedinečná šance pro novodobé české historiky. Soustřeďme se pouze na evropské transporty smrti. Dokonce držíme světový unikát. Jediná kniha, zhrnující všechny pochody smrti v Evropě, byla od českých autorek. Jmenuje se, jak jinak, Pochody smrti je z roku 1965 a napsali ji Irena Malá a Ludmila Kubátová. Samý ovšem považovali jen za základní zpracování dokumentů o pochodech smrti dostupným tehdejším státním ústředním archivu v Praze a některých dalších dokumentů a literatury. V úvodu ke knize poukázali na nutnost dále kriticky posoudit a zpracovat získanou dokumentaci a dosavadní znalosti. Jejich práci pak doplnil o chybějící informace z území Slezska a Moravy, především severní, pak František Nedbálek. Zaměřil se na největší transport smrti přes naše území, pochody smrti válečných zajatců z provozů válečného průmyslu Horního Slezska s cílem v bavorském Vajdenu. Dosahovali nejvyšších počtů 60 až 70 tisíc zajaců, délka pochodu byla až 1000 km i více. Až v roce 2011 přichází izraelský autor Daniel Blatman s knihou Pochody smrti, finální fáze nacistické genocidy. Ve francouzštině vyšla už v roce 2009. Autor opět poukazuje na to, že téma je opomíjené a celkově dosud nespracované. A mezi několika málo díly mapujícími pochody smrti vyzdvihuje právě výše zmíněnou knihu Ireny Malé a Ludmily Kubátové. Paměť v místech hromadných hrobů pochodů smrti Velký obdiv mám ke všem regionálním historikům, archivářům, pracovníkům muzeí i nadšencům a badatelům, kteří zpracovali historii transportu ve svých regionech či obcích. Snažím se jejich aktivity mapovat. Především v místech hromadných hrobů obětí pochodů a transportu smrti v České republice byla snaha získat dokumenty, a tehdy ještě vzácná svědectví pamětníků. K oživení tématu došlo zjevně v 60. letech, především v roce 1965 s výročím 20 let od konce války. Z té doby se objevuje více hodnotných vzpomínek pamětníků v literárních soutěžích SPB, tedy Svazu protifašistických bojovníků. Na pětní akce u hromadných hrobů byli zváni přeživší vězni. Setkávali se s těmi, kteří jim pomáhali. Zachránili je z transportu, poskytli jídlo, ošacení, úkryt v případě útěku. Jejich vzpomínky inspirovaly vznik cených publikací a studií. Jsou to archivy místní paměti na transporty smrti. S dokumenty a svědectvími, z kterých můžeme čerpat i dnes. V každé kapitole uvedu za mnohé několik příkladů, které i mně pomohly při rekonstrukcích transportů smrti. A chci vás požádat: Jsem vděčná za jakékoliv upozornění na další zdroje a informace. Nepochybuji, že zdaleka nevím o všech. A bohužel také vše nedokážu zpracovat. O velké hromadné hroby v Čechách je pečováno s úctou. Další hroby jsou často označeny jen obecně jako hroby obětí druhé světové války. Alespoň se k nim pokládají květiny. Aniž by znal kdokoliv příběh těch, kdo v nich leží. Trasy transportů smrti jsou označeny naprosto výjimečně. Chybí informace, kdo zde prošel, trpěl nebo zemřel. U nás i v Německu, Rakousku nebo Polsku. Každý z nás má možnost to napravit. Když najde hrob, poklonit se před ním. Když je v nepořádku, postarat se o opravu. Když chybí popis události, počtu obětí, doplnit jej. Jsou-li dohledatelná jména obětí, napsat je na hrob. A na závěr projít alespoň kousek pochodu, navštívit místa, kudy projel transport. Napsat jeho příběh a zveřejnit ho. Vyprávět ho ostatním, třeba jen rodině a přátelům. O to totiž jde. Kapitola první Na počátku byla vzpomínka z lidic. Zmrzlé menhýry Neděle 28. února 2010 Jak to bývá, den, který měl ovlivnit mé další kroky zásadním způsobem, vypadal úplně nenápadně. Vyrazili jsme na běžky na krekonožské hřebeny. Nebylo moc krásně, jak si dnes čtu v historickém záznamu počasí. Teploty sice okolo nuly, ale nárazový víte až 15 metrů za sekundu. Ve čtyřech jsme vychrem a vánicí vyjeli od lanovky na Lisé hoře k Verbatově boudě. Tu cestu miluju. Moje sestra trpěla tehdy mírnými bolestmi kloubů. Občas nahoře na té zmrzlé pláni zoufale vykřikla. Kdy už tam budem? Mamka neprotestovala, závislost na tu horskou krajinu podědila od svých rodičů rodáků z Krkonoš. Sponiklé. Kamarád Jára už věděl, že námitky, když je o výletu rozhodnuto, nemají smysl. Večer jsem ještě ve výletovém rauši vyslala přátelům album fotek z cesty do hor. Z lidic mi mailem přišla odpověď s názvem Zmrzlé menhýry. Dívám se na ně na fotkách. Mnozí je z hřebenů znají. Zmrzlé smrčky obalené sněhem, sehnuté v jednom směru pod náporem horských vychrů. Rozeseté, jak zoufalí poutníci poplání, kam jen oko dohlédne. Nehnou se z místa. Musí jen vydržet až do konce zimy, do jara. V odpovědi z lidic mimo jiné stálo. Zrovna se zabývám cestou Ravensbrück, Wesenberg, Mirov, Rechlin, Malchov, Krivice, tedy Krivic. Tady osvobodila transport smrti lidických žen Rudá armáda. Připravují itinerář, podle kterého by se dal jeden z mnoha transportů smrti projít někdy o prázdninách, aby lidé věděli, jaké to tenkrát bylo. Pak je ovšem ještě jedna trasa, kterou šly další naše ženy, kterým se podařilo z transportu uprchnout. Ale ty šly pěšky až domů do Čech. Tu budu studovat hned poneděli, podle zápisků maminky. O trasách pochodu smrti a návratu lidických žen mi napsal Antonín Nešpor z Lidic, můj kamarád. Syn jedné z lidických žen Anny Nešporové-Kohlíčkové, rozené Horákové. Moje odpověď následovala obratem. Chtěla bych obě ty cesty zkusit. Ta místa by se měla určitě znovu projít. Byla by to znovu prožitá zkušenost a to je důležité. Řekni mi, až pokročíš dál s poznáváním tras. Projdu je prozatím alespoň na mapě. Netušila jsem, co má odpověď předznamenala. Oba pochody z Rávenzbrýku do Nového Boru a z Rávenzbrýku do Krivice, nedaleko Šverinu, jsem nakonec neprošla jen na mapě, ale pěšky a to několikrát a nebyla jsem na cestě sama. Přidala se spousta přátel, také potomků těch, kdo pochody smrti tehdy prošli i očitých svědků a pamětníků. Po sčítání po pochodech ročníku 2018 nás bylo už víc než 150. Šla se mnou i moje sestra a maminka. Nikoliv kamarád Jára. Jako příznivec hrdinů válečných bojů Měl některým lidickým ženám za zlé, že neumožnili návrat do lidic oběma lidickým letcům. Nemohla jsem se mu vymluvit, že tyhle ženy to rozhodně nebyly. Zmrzlé menhyry krkonožských plání se pro mě brzy měly proměnit v obraz nesčetných trpících vězňů a zajaců na pochodech smrti. Vysazení lidické lípy v Novém Boru do příběhu měl brzy vstoupit další aktér. Josef Doškář z Nového boru. Antonín Nešpor sestavil podle vzpomínky své maminky Ani Nešporové na návrat z Ravensbrücku trasu dlouhou 400 km, končící v tehdejším boru u České lípy v dnešním Novém boru. Souhrou náhod Antonín v té době umístil na web www.lidice. CZ petici proti postavení pomníku nacistům na lesním hřbitově v Novém Boru. Petici, kterou inicioval právě Josef Doškář, předseda jednotny Československé obce Legionářské Nový Bor a místní organizace Československého svazu bojovníků za svobodu Česká Lípa. A to na základě pečlivého zvážení historických fakt dokumentů a vzpomínek ještě žijících pamětníků tehdejších novobojských událostí z konce války. Petice bohužel postavení pomníku nacistů nezabránila. Byl to vyčerpávající boj, nikoli však marný. Upozornil na lživé skutečnosti na pomníku uvedené a s ním spojené. Ten pomník dosud stojí. K němu učiníme poznámku. Postavení pomníku nacistům odsouhlasilo zastupitelstvo většinou jednoho hlasu na základě nepravdivé informace, že zastřelení Němci nebyli fašisté. To potvrdili v lednu 2006 na jednání zastupitelstva Jan Tichý a Mgr Jana Lovecká. Jan Tichý přitom už od konce ledna 2006 věděl od příbuzných zastřelených Němců, že to byli nacisté. Zastupitelstvu to zatajil on i příbuzní popravených při podpisu smlouvy o stavbě pomníku. Nepravdivý je i text uvedený na pomníku o zastřelení proti vůli Národního výboru. Rada města Nového Boru původně odsouhlasila obnovení hrobu těchto osmi Němců, popravených v květnu 1945, z rozhodnutí velení místní vojenské posádky pro neodevzdání střelných, nikoli loveckých zbraní v době staného práva. Jan Tichý a Magr Lovecka změnili návrh obnovení hrobu v lednu 2006 na postavení pomníku těmto Němcům, na čestném místě Hřbitova nedaleko hrobu a památníků rumburských hrdinů. Přestože hrob popravených Němců se zde vůbec nenachází. Naopak byly zde pohřbívány za války v bezejmených hrobech oběti těchto nacistů, nuceně nasazení zajaci ve zbrojních závodech bratří Rachmanů, oba byli mezi popravenými Němci, ženy a muži z Ukrajiny, Polska, Francie, Itálie, Chorvatska a dalších zemí. Byl jim odhalen nedaleko pomníku nacistů v září 2014 pomník s jejich jmény. Více na internetu najdete pod heslem Ohlasy na petici proti pomníku nacistů v Novém Boru 2010. To je konec poznámky k pomníku nacistům na Lesní Žbitově v Novém Boru. Josefa doškáře skutečnost, že pět lidických žen došlo 22. května 1945 právě do Nového boru fascinovala a nechtěli ji nechat bez povšimnutí. V den 65. výročí příchodu lidických žen 22. května 2010 inicioval zasazení lidické lípy ve smetanových sadech v Novém boru. Následně pak proběhl přejezd cyklistů z Nového boru do Lidic, kde byly na oplátku zasazeny růže novoborských občanů v Lidickém růžovém sadu. Malá vsuvka: Jak jste si možná všimli, píšu Lidické ženy s velkým L. Tak bylo zvykem psát o těch ženách z Lidic, které postihla Lidická tragédie. Vyhlazení Lidic 10. června 1942. Všechny hlášené v Lidicích starší 16 let. Německá administrativa byla neúprostná a na žádnou nezapomněla. Tyto lidické ženy byly odvezeny s dětmi v noci z 9. na 10. června z Lidic, do kterých se už nikdy nevrátili. Jejich muži byli zastřeleni. Vesnice vypálena. Pak byly odvlečeny do koncentráku v Ravensbrücku do nově postavených lidic se postupně vraceli a stěhovali se sem a narodili se zde další ženy, které lidická tragédie nepostihla. Proto to velké L. Pro mne to symbolizuje i to, že všechny lidické ženy považují za vše, čím prošly, za statečné. Jak projít jejich cestu znova? Z pětice žen, které došly do nového boru, už bohužel žádná v roce 2010 nežila. O své cestě nám nemohli vyprávět. Naštěstí Antonín Nešpor pomýšlel na opakování cesty ještě za maminčina života. Podle jejich vzpomínek sestavil seznam míst, kterými v květnu 1945 ženy prošly. Měla jsem jména 31 německých měst, z nich jsem většinu vůbec neznala. Ravensbrück, Wessenberg, Wustrow a tak dále. Dnes už je umím na Trasu jsem prošla pětkrát. V dnešní době to samozřejmě není problém. Zadáte jména do Google a hned vidíte, co vás čeká. Ale ženy šly tehdy bez mapy, ve zmatku a chaosu přes válkou zničenou zemi. Směřovali ze severního Německa na jich Čech. Je opravdu obdivuhodné, že to dokázali. Pořídila jsem podrobné mapy a začala zakreslovat trasu našeho budoucího pochodu. Trasa se vyhýbala jako tehdy cesta žen obydleným místům a velkým městům. Sledovala pěší cesty, přímé spojnice mezi obcemi. Lesní cesty, které jim mohly eventuálně poskytnout útočiště. Cesty loukami a poli které byly přehledné stranou velkého provozu. Pochod smrti s z bryku do České lípy Takto zaznamenal Antonín Nešpor popis návratu pěti lidických žen podle vzpomínky Ani Nešporové Kohlíčkové, Rozené Horákové. Ve Vesenbergu pět lidických žen z transportu smrti uniklo a vydali se pěšky na samostatnou cestu domů, Transport opustili ve zmatku, který nastal při noční střelbě, kdy se tudy přehnala fronta. Vydali se intuitivně k jihu. 28. dubna 1945 Koncentrační tábor Ravensbrück Dále Fürstenberg, dále Wessenberg a útěk z pochodu smrti jižním směrem, nejprve pole a lesy, pak několik dní ve městě Wustrow, Reinsberg, cesty a silnice, Lindov, Lovenbergerland, Oranienburg, začínající obchvat Berlína, Wandlitz, Riednitz, Strausberg, většinou lesem, Firstenwardespre, Beskov, Friedland, Liberose, hodně lesem, Šmogrov, Ferou, většinou lesem, Brísen, Limberg, Drepkau, Velcov, Siedlung, Lauta, Bernsdorf, Kamenc. Odtud se šlo převážně po silnici. Pan Kuckau, Bocka, Neukirch, Lausitz. Státní hranice Lobendava, zde na hranicích u jednoho domku vlála československá vlajka. Velký šenov, krásná lípa, rybniště. 22. května 1945, Nový bor, setkání s vojáky místní posádky. Česká lípa, první nocleh pod střechou kláštera. 23. května 1945, odjezd vlakem do Prahy na Masarykovo nádraží, dále cesta autobusem do Buštěhradu, kde si ženy rozebrali místní a známí. Podle vyprávění Ani Nešporové se šlo i cestami mezi poli po okrajích lesů a vyhýbali se velkým městům. V zápisu trasy jsou některá jména měst a obcí označena plus. Na ty si paní Nešporová při prohlížení mapy vzpomínala. Podle zkušeností z mé první cesty jsem sestavila trasu 470 km dlouhého pochodu. Obsahoval všechna místa, která pětice lidických žen v roce 1945 prošla. Denní trasy jsem nastavila na 25 až 35 km s cílem v místech, kde bylo možné zájemcům o pochod zajistit případné ubytování. Trasa Ravensbrück Nový Bor 2012 8. 5. Ravensbrück večer položení květin v koncentračním táboře. 9. 5. Ravensbrück, Wessenberg, Wustrov, Pelckůl 37,5 km. 10.7. Pelckůl, Reinsberg, Lindov, Strubenze 33,5 km. 11.5. Strubenze, Levensbergerland, Sachsenhausen, Orelienburg. 30,5 km. 12. pátý Sachsenhausen Oranienburg Wandlitz Riednitz 34,5 km. 13. pátý Riednitz Egersdorf Strausberg 30,5 km. 14. pátý Egersdorf Strausberg Firstenwalde Amspree 31 km. 15. 5. Firstenwalde, Beskov, 31 km. 16. 5. Beskov, Friedland, Liberose, 30,5 km. 17. 5. Liberose, Schmogrof Ferrow, Brisen, Limberg, Kozenmiele, 39 km. 18.5. Kozelmíle, Radensdorf, Drepkau, Felcov, Siedlung, Laubuš, Lauta, 40 km. 19.5. Laubuš, Lauta, Bernsdorf, Kamenc, Panšvic, Kuckau, 39,5 km. Panšvic, Kuckau, bodka. Neukirch 29 km. Neukirch Chlausic Lobendava, Velký Šenov, Vlčí hora 32,5 km. 22.5. Vlčí hora, Krásná lípa, Rybniště, Nový bor 30 km. Celkem za 14 dnů 469 kilometrů o československé vlajce. Anna Nešporová na návrat do vlasti vzpomínala v nahrávce pořízené Antonínem Nešporem. Zde je zkrácený přepis. Ještě v Německu jsem ušila naši vlajku malou, jenom asi tak půl metru a tu jsme upevnili na vozíček, na kterém jsme měli všechny potřebné věci, ale hlavně potraviny. Tu vlajku jsme si vezli celou cestu sebou domů. Přišli jsme do Šluknovského výběžku a tam u takového malého domečku vysela naše československá vlajka až na zem. Tak jsme poznali, že jsme konečně doma. My jsme tu vlajku začali líbat. U té Šluknovské vlajky jsme byli tak šťastné, že jsme konečně přišli domů do Čech, že jsme líbali naší zem i tu vlajku. To bylo 22. května. Ten samý den jsme došli až do boru u České lípy. Tam nás zastavili čeští vojáci a ti se nás ptali, odkud to jdeme a kam. Tak jsme jim to řekli. A oni se z nich najednou stali takové nehybné sochy, a bylo vidět, jak se jim trousí slzy po tvářích. Tak jsme řekli: Chlapci, neplačte, to vy nevíte, jak my se těšíme domů. My jsme se těšili celá léta a teprve teď se nám to splnilo. Jenom moc litujeme, že se všechny nevracíme. Že ty, které by se byli chtěli vrátit, tak tam v lágru zůstali. Ale jinak my jsme šťastné, že se vracíme domů, tak neplačte. Jejich velitel rozkázal, aby nás odvezli do České lípy a tam jsme ve vyklizeném klášteře poprvé spali doma v Čechách. Poprvé jsme se vykoupali. Byli jsme šťastné, že jsme už doma. To slovo zní dnes všedně, ale my jsme na to čekali celý láger. Druhý den nás vojáci odvedli na nádraží a už jsme jeli vlakem do Prahy. 23. května jsme byli v Praze. Těšili jsme se cestou domů do Prahy pohledem z okna, až jsme se dostali na nádraží – Vlastně nevím ani na které pražské nádraží jsme dojeli. Přešli jsme na autobusovou zastávku, kde stával autobus Praha Kladno. Když jsme tam přišli, autobus už tam stál. Zeptali jsme se, jestli jede do Kladna, řidič přesvědčil a tak jsme mu řekli, prosím vás, můžete nás vzít do Buštěhradu a zastavit nám u na Buštěhradě. A on řekl, to víte, že je ženský. Nastoupili jsme a jeli Prahou, tou známou cestou, pak dlouhou mílí přes Kněževes a Středokluky, kolem Koníčkovic Mlejna k Buštěhradskému Řbitovu. Ale řidič nám u Buštěhradského Řbitova nezastavil. Asi si řekl, to budou holky nešťastný z lidic a vezl nás dál až do Buštěhradu, až k Macíkovům. Tam stáli buštěhradští, Protože se chodili dívat, jak se kdo z války z lágrů vracel nebo taky nevracel. Poprvé v Rávenzbryku. Ještě dnes si pamatuju tu tíhu. Místo poznamenané utrpením, násilím a smrtí. Žen, jejichž několik osudů jsem tehdy už znala, byl to můj první den strávený v Rávenzbryku přesněji v památníku bývalého ženského koncentračního tábora Ravensbrück. Největšího ženského koncentračního tábora nacistů. Jeho kruté podmínky nepřežily celé dvě třetiny ze 130 tisíc vězněných žen. Památník v Ravensbrücku jsme navštívili s Josefem Doškářem a Antonínem Nešporem v dubnu 2011 měsíc před prvním opakováním cesty pochodu smrti a návratu lidických žen. Antonín tam už byl několikrát. Jeho maminka tady byla vězněna od 30. září 42 až do 28. dubna 45. Poslední den byla vyhnána s ostatními ženami z tábora na pochod smrti. Strávila zde necelé tři roky, které pro ní, a pro ostatní lidické ženy musely být nepředstavitelně dlouhé. A nebyla pro ně žádná jistota, kdy skončí. Zda vůbec. Jen víra, že to přežijí a že snad žijí i ostatní jejich blízcí, o kterých nic neví. V koncentráku bylo totiž nepsané pravidlo nic lidickým ženám o tragédii lidic neprozradit. Jinak by to mnohé nepřežili. Neměli by proč? a pro koho žít. Antonínovi v místech bývalého lágru nebylo lehko. Jako tam tehdy za války byl a prožíval to za maminku. Na mě jeho vyprávění vzpomínek maminky na koncentrák hodně dolehlo. V uších mi zní dodnes, hrůzně obrazy mi pochodují před očima, kdykoliv se tam vrátím. Pochopila jsem a začala na každém kroku cítit tehdejší život dá se nazvat životem? Kam ženy poprvé přijeli, kde se za nimi zavřela brána, která se pro mnohé z nich otevřela až při vyhnání na pochod smrti? Kde je přijali, tedy vyslékli do naha a vše jim sebrali? Kde ženy stříleli, kde bylo později krematorium a jezero, kam jejich popel házeli? Kde byla na posledních pár měsíců postavena plynová komora, kde mnohé ženy po každodenních různých selekcích doslova na poslední chvíli splinovaly. Mohla jsem tedy snad jen trochu odvalit ten těžký kámen z jeho srdce. Měl radost, že jsme se rozhodli opakovat jejich 470 km dlouhou cestu z Javensbriku do Nového boru. Že to bude podsta a vzpomínka na maminku a všechny lidické ženy.